Berete si dobrovolně za manželku zde přítomnou slečnu Elišku Slavíkovou. No to Richie. To se všechno vysvětlí. Vysvětlí se akorát to, že je to úplnej debil. Chceš přece dítě, ne? Je 35. Nikdo nechce prošlou zeleninu. Kdy teď budu bydlet? Teď já jsem dala všechno do té svatby. A to je kdo? Tvoj novej spolubydlící. Je ten autista? To není autista, on je ajťák. Jestli se ti to nelíbí, tak si už svoji vlastní lednici. To nebude třeba. Já už si dávno odstěhuju. Přihlásím tě do zoznamky. Ale víš, že ty potřebuješ sex. Bela, sex. Co to tam jsou? Můžeš začít lovit. My chlapi jsme celkem jednoduchý. Kde ti napíše chlap, který je na fotce hore bez, to znamená, že chce sex. A když tam nemá žádnou fotku? No, tak chce sex a je hrozně škaredý. Pojďme lovit. Ako? Asi 50. Jak se mám vybrat? Chodíte někdy na ryby? Syn má narkolepsii. Je to jenom lehčí forma, skoro to nepoznáte. Já bych chtěl začít znova. Musíš mi dát šanci. Já jsem se změnil. Manželství je falešný přežitek. Zas není špatný k někomu patřit, ne? A to by se líbilo být něčí majetek. Jsme zdá se pro sebe stvoření, jsme v síti hlobení a skrýváme se v slovech. Zdá se, že jsme si souzeni, jsme lovci lovení, asi to bude love. Můžeš mě vzít za ruku? Asi to bude. Vieš, koľko trapasov sa stalo mne? Ale tak hold, nie som princezna, som obyčajná baba, ktorej sa deje v trapasi, ale tak preto je s nami sranda.